Je to klišé, ale je to prostě fakt. Začít cestovat se dá v každém věku. Teď si vás určitě získá obdivuhodná Polka Teresa Bancewicz. Jezdí po světě a to je jí už 81 let. A kromě toho na první velkou cestu se vydala teprve ve 62. Od té doby viděla víc než 60 zemí a skončit neplánuje. Cestuje totiž jedině autostopem, takže jí stačí i malý důchod. Jedna 80letá Polka Teresa Bancewicz není žádná obyčejná babička. Rozhodně po večerech nesedí doma a nesleduje v televizi telenovely. Posledních 20 let cestuje sama po světě s batohem na zádech. Má jen malý důchod a tak, aby ušetřila, jezdí zásadně autostopem. Já autostop. Já už nerabotaju. Dole srebrnci. Všechno začalo po pádu komunismu v Polsku. Teresa je povoláním výtvarnice. Tehdy ztratila práci stejně jako její manžel. Odstěhovala se s rodinou na venkov do ruiny a propadla těžké depresi. Hrozilo mi léčení v špitálu. Skončila jsem na psychiatrii. Lékař mi tehdy poradil, že by mi pomohlo, kdybych na čas odjela z místa, kde se trápím. Kdyby paní mohla na jakýś čas vyjechat z toho místa, které tak paní přignębia. Byli jsme bez peněz a tak jsem si řekla, že to risknu a pojedu někam autostopem. Zarizikovat autostop. Do té doby jezdila jen s dětmi k Černému moři. Zatoužila podívat se do Skandinávie na fjordy. Vydala se tedy přes Rusko, Litvu, Lotyšsko, Estonsko a pak trajektem do finských Helsinek. Z Finska vyrazila rovnou do Izraele. Vezla si sebou jídlo z Polska a přivydělávala si prodejem svých obrázků, takže moc peněz neutratila. No to neměla namiotu, neměla aparátu fotografičného. Na svou první cestu jsem neměla ani stan, ani foťák. Peníze na trajekt jsem si půjčila od mé kamarádky a pořádné boty od syna. No a boty vážně korky mojego syna do věku, co měl. Dneska ani nemůžu spočítat, kolik zemí jsem celkem viděla. Byla jsem i na Kubě a v Kolumbii. Nemohla jsem se zatím podívat do Austrálie. Na to nemám peníze a nedá se tam dostopovat. Viva Serbia! Paní Terese se dvakrát podařilo dojet na Dálný východ. Stopovala do Japonska, Ománu i Vietnamu. Od svých 62 let, kdy podnikla první cestu, projela asi 60 zeměmi. Někdy byla i 4 měsíce na cestách. Když jí na účet přišel důchod, pokračovala dál. Navštívila jsem v Izraeli svatyni, kde lidi plakali a děkovali Bohu. Tam jsem zjistila, že jsem prožila zázrak. To, co oni mají za spoustu peněz, já jsem získala úplně zadarmo. Jedna 80letá stopařka dokáže hodiny vyprávět příběhy z cest. Nejvíce směje tomu, že ji v kolumbijské Bogotě zavřeli do hospice. Tam se dostala z policejní stanice, kam za ní přijel polský konzul. A mě celý čas mluví tak, a jak se pořád se mě ptal, jak se cítíte, nepotřebujete lékaře. Nic mi netřeba, mluví. Já jsem zmenšená, chtěla bych... Já mu říkala, že se mám skvěle, že jen chci vědět, kde můžu přespat. Stajeme před branou. Najednou mě autem někam dovezli. Stáli jsme před branou a já si říkala, pane, to není vězení, to vypadá moc luxusně. Byl to hospic. Ale za elegantský ten budynek, za luxusový. Nakonec se dovolali dceři, která jim potvrdila, že její matka je stopařka. Teresa žije se svým manželem v Polsku, ale už 17 let udržuje vztah na dálku s o 22 let mladším Řekem Janisem. Dzień dobry, kalimera. Kalimera. Zergut. Zergut. Stále se udržuje fit. Hodně pracuje na zahradě a každý den cvičí. Kromě toho pochoduje kolem domu s batohem, aby si na něj zvykla a rošlápla pořádně po horky. Dokąd to, paní Tereso? A trénuje před Lidiou, před Lidiou. Její život se řídí heslem Všechno je možné. Tak se jmenuje i dokumentární film, který o ní natočila polská režisérka Lídia Duda. Zatím to vypadá, že by mohl mít pokračování. Teresa totiž rozhodně neplánuje s cestováním přestat. Chystá se do země, kam se mnoho turistů zatím nevydalo. Chceme zobaczyć kraj. Chci se podívat do kontroverzního, exotického, totalitního kraje. Ustroju totalitárním. Takový jeden na světě ještě je. Severní Korea. Držme tedy paní Terese palce, aby si i ze Severní Koreji přivezla spoustu historek, kterými bude dál všechny bavit.